tady máme. Nechal bych tady Vajsousedovi zprávu, jenže vím, nebo mi to říkal, že natáčí bez internetu, protože tam, kde... Jo, tady. Celou dobu chodila potom. Takže mi říká, že tam, kde natáčí Dark Souls, tak nemá internet. Že bych potřeboval Wi-Fi. No a jdeme dál. I did it. Praise the sun. I did it. Nitrir. Vidím nějakou páku. A teda... Teď nevím, jestli na to mám... Docela na to za to zatáhnu. Imminent elation. Jo. Ještě, že vím, co elation znamená, sakra. Taká scéna. Jo. Jo, to je zvon, ty vole, já jsem idiot. To je zvon? Haha, no jistě. Cingling. To je dobrý pocit zazvonit na druhý zvon. To je docela velký rytíř. Otevírá se nějaká... Jo, to je ta brána tam! Jo, ok. Žádám, že tam mám jít dál. Když už mě to takhle ukázali, tak asi je to jasný, jo. A kde je ten, jako ten... Atlas? Něco jako... Yay! Achievement! Jako kde byl ten rytíř, nebo teda ten... V podstatě Atlas, já jsem ho tam neviděl. Co máme tady? To vypadá nějaký výtah. Co se stane, že na to stoupnu? Aha, vůbec nic. Dobře, no. Tak jdeme dál tady pavoučí stezkou. Skvělý. Já jsem ho prostě sejmul. Na druhý pokus já jsem z toho úplně zmimo. Tak se omlouvám, že to furt neustále opaku. Ježiši Kriste, dokola, ale... Demon Ruins. To nezní moc hezky. Já mám strach. Já se asi vrátím. Ale bonfire. Tak já nevím, jestli se mám vrátit, nebo... Když mě tam ukázali tu otevřenou cestu, tak asi jo, co? Takže nevím. Ty brňo. To je docela... To je docela zajímavý. To je docela zajímavý výhled. Já mám obavy, že tady ještě nemám... Co to tam pro boha je? Já si myslím, že tady ještě nemám co dělat. Vidíte to? Co to... Tady tam je brána. Co to sakra má být? Já se bojím toho. Ne, já předpokládám, že tady asi ještě nic, takže já jdu zpátky. Když už mě ukázali, že tam otevírali tu bránu, takže já to s dovolením stříhnu a uvidíme se u toho kováře, takže zatím. Ještě předtím, než však půjdu zpátky, já jsem se pro jistotu podíval, protože jsem si říkal, nerad bych běžel tam a zpátky jako idiot. Tak jsem se podíval a zjistil jsem, že někde tady v téhle lokaci by mělo být docela vhodnej set pro mága nebo pyromancera. Někde tady u těch se mám dostat do těch bílejch dveří. Tak, ale pravděpodobně asi umřu, jo, takže... Protože tam je, mám pocit, boss, pokud se dobře pamatuju. Takže asi rovnou připravím tu... kde to je? Ta kost.
Tady. Připravím si, abych to zkusil když tak se vrátit. Hraju bohužel v offline modu, protože mi padl internet. A i když teď už mi jede, tak prostě Games for Windows Live mi tvrdí, že prostě i když jsou online, tak jako mám smůlu a nemůžu hrát takže... v online modu, takže jako bohužel. A tak já si myslím, že... Tak a tady bych se měl někde... držet pravé stěny. Už mám takovou obavu, že jdu k tomu, co jsem viděl tím dalekohledem. Už mám takový pocit, takový jako... Tady, že by? Ježiši Kriste. To budu někdy v budoucím partu zabíjet, jo? No co mě poser. Tak kde to jako má být? Jdu špatně. Jdu zpátky. No to si pište. Tak tady by to někde sakra mělo být. Já se k tomu nechci ani přiblížit. Sakra, že já vůl si to nepřišel pořádně. Možná tady? Můžu to. Tak schválně, jo. Jen pro tu srandu. Tak buď to tam doletělo, nebo jsem mu nic neubral. Asi nic neubral, tak jo. Tak já to zkusím kolem něho proběhnout. Tak možná tady nahoře. To má být... Jo, hele. Je to ono. Yes. Jo, stihl jsem to, haha. Nulo. Uf. Tak a co jsem to vlastně našel? Škoda, že si nepamatuju, co to bylo. Já jsem se nepodělal pořádně na ty názvy, že jo? Shadowlegi, tohle to nebo... Jo, gold něco to bylo. Toto. Tady toto, jo. Teda ale zrovna mít v sukni. Nicméně, až si to vylepším, tak by to vůbec nemuselo být špatný. Rozhodně to asi bude lepší než to, co mám teď. Takže v tom případě já se teda teď s vámi loučím. Chtěl by to nějakou zkratku do Firelink Shrine, no. Já se nic dám, musím to uběhnout, takže zatím se loučím. Jsem tady ve Firelink Shrine a jak si trošku WTF, co to je? Nechybí tady něco? Nevypadalo to jinak. To s tím můžu mluvit, nebo? Hello. Was it you who rang the bell of awakening? I am the primordial serpent, King Seeker Frant, close friend of the great Lord Gwyn, chosen who has rung the bell of awakening. I wish to elucidate your fate. Do you seek such enlightenment? Very well. Then I am pleased to share. Chosen undead, your fate is to succeed the great Lord Gwyn, so that you may link the fire, cast away the dark, and undo the curse of the undead. To this end, you must visit Anor Londo and acquire the Lord Vessel. Teď ale ještě ne. Mám jiné poslání, kámo. Ti tady furt jsou. No jestli už jsem začal natáčet, tak já už to nechám. Trvalo mi to nějakých 20 minut, že si vemte jednu epizodu. Vy jste čuměli na to, jak já běžím Blighttownem, což byl mimochodem neuvěřitelně oprus. Úplně neuvěřitelně maximálně opruzoidní cesta. Potom ještě Debs a teďka. No to je vlastně všechno. Tak.
Je to známé, že jo? Důvěrně. Když už jsme v tom, když už jsem tu. Au. Lagi. No spíš FPS dropy. Jo, jasný. Víš co? Teda ty jsou ty FPS dropy maxima. To je maximální, a už ne. A už zase jo. What the fuck? Je zajímavý, že moje zprávy tu zůstávají, když jsem v offline módu. Zajímavý. Tak, a já si koupím Titan Shardy a vylepším si ten svůj novej setík. Předtím si tady sednu. Neplýtoval jsem žádnýma těma, že protože si chci koupit co nejvíc Shardu, abych si to mohl co nejvíc vylepšit. Tak. Já se to rovnou dohodím na sebe. Takže helma. Jo, je to daleko lepší, než to, co jsem měl i na začátku, což je logický. Gold. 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 Wow. To vypadá, jak nějaká smrtka. A tak dobře. Jo, to si piš. Ještě pro jistotu se pojám, jestli se to... Zajímavé, jak jsem to... Když jsem přestal natáčet, tak se to rozjelo. To ne, to už mi Radek Kožený poradil, že to by mě zabil, kdybych to udělal, takže to fakt ne. Armor. Helma, no škoda, že tu helmu jsem vylepšoval, když ho teďka v podstatě zahazuju. A použil jsem na to ty speciálnější předměty. To nic. Šmrak, kde to až je, proboha. Někde na začátku. Nebo se to vylepšovat nedá? Nebo on to neumí vylepšit? To by měl být gold něco. Shadow. On to asi neumí vylepšit, člověče. On to neumí vylepšit. V tom případě OK. OK doke. Large Titan Shard, potřebuji dva a mám jeden. Tak ještě jednou se přesvědčím, jako že to tam není, jo. Takže, kontrolujte mě. Eight Knight, Wanderer, Thief, Black, Sorcerer, ten můj defaultní set, Shadow, Hollow Warrior, bla bla bla, Hollow Soldier, Boulder, Hollow Thief, tady je ta moje helma a sek. Takže tady tenhle set to není. Tak teď nevím. Tak teď nevím, jestli. Ups. Jestli si nemám vylepšit ten, co zatím mám. A tady s tímhle počkat. Počkat, tak třeba jo. Helma jo. No teda tady spíš tady ten chest. 31, 38, 58, 21. Aha, jo. Tak to je odpověď. Já si to aspoň opravím. Tohle. Až toto. A ještě tato. To je vypadám jako dobrá smrtka. Počkej, nemám boty? Jo, aha, ono se to bere jako boty tady toto. No dobře, no. To je dobrá smrtka. Ještě v té undead podobě. Tak jo, jdeme sem. To se bude asi hodit, no, když tam psali, že to většina hráčů má až do endgame. Tak proč ne, že jo? Tak nám konečně otevřeli. Ten tu není už.